Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska se koukneme zase na nějaké valentýnský zdobení, ale bude to úplně jednoduchý, že i ten, kdo s nechtama třeba začíná nebo není zvyklý úplně zdobit a takhle, tak to určitě zvládne, protože na tom opravdu nic není. Začneme nude základem, který si vytvrdíme. Může to být jak hotová modeláž, tak i třeba barva nebo tak. A na to potom do výpodku dám takovouhle stříbrnou alufolii. Tyhle ty folie už má doma určitě každý si myslím. A nebo se nechají sehnat na kterýmkoliv e-shopu, jak českým, tak i AliExpress, SheIn a takhle. Je to prostě věc, která stojí pár korun a dá se sehnat úplně všude. A když to na to nalepíme, tak to celý zamatujeme matným topkoutem a dáme vytvrdit do lampy. No a protože na tom už jakoby finish máme, tak si vezmeme bezvýpodkovou malovací černou barvičku a namalujeme do prostředí folie srdíčko. To já dělám nejradši tak, že si vezmu do Think udělám dvě tečky vedle sebe a detailně štětcem to potom jenom spojím už jako do srdíčka. Nejjednodušší, nejefektivnější způsob je to fakt jenom výjimečně, když srdíčka maluju jinak než právě takhle. Tohle dám na dvě minuty do lampy, ať je to vytvrzený pořádně, protože už je to na vrchu na topkou, to už na to žádný další nepřijde a je to hotový. Na druhý typ si dám úplně ten samý základ, nebo tady to je možná trošku jiné odstín, ale zase newt základ, zase to může být klidně barva, ale klidně už, už jako hotová modelář a do výpodku té barvičky dám zase folii, tentokrát trošku jinou, není to taková ta alufolie, ale jsou to takový jako spíš kousíčky, jenom tak náhodně to tam rozmístím. Pokud máte nějakou třeba nějaký topcoat anebo nějakou barvu, v který jsou už tyhle ty zlatý kousky jako hotový, tak to stačí jenom naníst, to já nic takového nemám a dala jsem na to matný top coat. A teď už budu pokračovat vlastně podobným způsobem, zase namaluju srdíčko, ale tentokrát jsem si na to malování srdíčka vybrala top coat, který je hodně hustý. takže se s ním právě nechá udělat ten obrazec i trošku vystouplý, by 3D a já jsem si teda vzala takhle jakoby trošku na ten štětec, udělala jsem si základ toho srdíčka a pak jsem tam trochu přidala, aby to bylo takhle jako vystouplý. Moc to tady nevyniklo, myslela jsem si, že to bude vypadat trošku líp, ale nápad si myslím dobrý. Na to už teď v podstatě není potřeba nic dalšího dávat, protože je to malovaný topkoutem a zatopovaný pod tím už to taky bylo. I na třetí typ si dám nude základ, ale zase je to na vás, co so použijete tady fakt úplně jako se fantazie meze nekladou, to jenom, že mně se to prostě líbí na tom nude nejvíc. A vezmu si 3D gel, který je průhledný. já se ho takhle trošku z toho kalíšku vydoluju a přimíchám si do něj trošku stříbrného pigmentu. Asi by to šlo udělat i jinak, že by se třeba to mohlo nechat jakoby průhledný a potom do toho zaleštit nějaký způsobem pigment, ale já jsem chtěla, abych si vytvořila tu hmotu už takhle stříbrnou, jako prostě, aby jsem s ní rovnou se stříbrnou už pracovala. A pak jsem z toho, když jsem to do toho zamíchala, tak jsem si z toho vyválala takovouhle nudli a tu nudli přemístím na nehet a zase ve tvaru srdíčka. Je to valentínský zdobení, co jiného bychom čekali. Prostě tam vytvořím takhle jako nějak srdíčko, pak to samozřejmě můžu ještě trošku doupravit. Ale tenhle konkrétní 3D gel, já ho mám od Platinum a jeho vlastnost je taková, že čím díl se s ním pracuje, tak tím víc je, jakoby měkej a roz, ne rozpouští se, ale prostě jako se s ním hůř pracuje, takže je potřeba trošku rychle s ním dělat a dám to vytvrdit do lampy a už bych to vlastně asi mohla i nechat, protože já mám takový pocit, že je bezvýpodkovej, ale já jsem to radši ještě zatopovala takhle okolo a i přesto jsem ten topkou dala. Myslím si, že by ale moc hezký bylo, kdyby ten základ byl matný a vlastně jenom to srdíčko, jak je vytvořený z toho 3D gelu, tak by bylo lesklý, to by asi bylo taky fajn. No a na čtvrtý tip si dávám růžový základ ve dvou vrstvách. Tvách, ale natáčela jsem jenom jednu a na to si dám zase matný topcoat. Já používám matnej topcoat od Platinum, je to jejich Dry a je úplně skvělý, mám ho hrozně moc ráda, kdyby vás to zajímalo. Vezmu si na paletku Transfer Gel, což je gel na folie a přimíchám si do toho trošku černý barvičky. To dělám proto, abych viděla, co maluju. Nemá to tam žádnou jinou funkci, jenom čistě to, abych až s tím budu malovat, tak abych dobře viděla, co dělám. Ono, když bych to měla průhledný a maluju na matný základ, tak to vidím dobře, ale je to takový life hack, myslím si, že je to celkem. Fajn. A namaluju tam zase srdíčko a udělám tam potom i nějaký další detail, nějaký menší srdíčka, tečky. A do toho potom budu obtiskávat folii. Já používám úplně obyčejnou folii z AliExpressu nebo ze jinou, úplně takový to nejlevnější, nejobyčejnější a obtiskává se to hezky, ale je důležitý zjistit, jak váš transfer gel potřebuje vytvrzovat. Mímu stačí půl minutky v lampě, jiný potřebuje minutu, některý jiný potřebuje uh, třeba jenom 10-20 vteřin, záleží i na síle lampy, takže je fajn si to nejdřív vychytat a pak teprve to dělat třeba na klientkách, aby se vám to třeba obtiskávalo, aby to nebylo přetvrzelý. No a potom jsem to zaleskovala lesklým topkoutem, když jsem do toho naobtiskala tu folii a vezmu si zase tu růžovou barvičku, s kterou jsem dělala ten základ, a to prostřední srdíčko si vyplním. A udělám teda vyplním i ty menší srdíčka, ale to jsem myslím dělat nemusela, protože to jsem tak jako trošku pokazila. Nedávám to vytvrzovat, a zasypu to nějakým práškem nebo třeba třpitkama, jako to dělám já. Na sugar effect, nebo by to šlo i klasicky třeba čirým akrylovým práškem, aby to tam vytvořilo jenom takovou nějakou texturu. Hezčí by to bylo, kdybych to měla jenom na tom prostředním srdíčku ty malý srdíčka vůbec nevypadá jako srdíčka, jak jsem tam nasypala ty třpitky. Ale myslím si že zase, nápad docela hezký. No a úplně poslední zdobeníčko jsem viděla nedávno na Instagramu a říkala jsem si, že bych to určitě si chtěla namalovat, ať už právě pro vás takhle do videa, anebo pro moje zákazničky, aby viděli, co je možný udělat, protože spousta z nich má ráda kočky a tady právě budeme malovat kočičky. Já jsem si dala fialový základ a dám zase matný topcoat. Čistě kvůli tomu, že se mi na matné topko dobře maluje, než na setřený výpotek z barvičky, takže kvůli tomu jsem to zamatovávala. Vezmu si do tool, mýho věrného přítele na zdobení a namaluju s tím nejdřív dvě tečky, jako, nebo kolečka takový jako hlavy kočiček, pak jim namaluju tělíčka, budou to jenom takový jako kdyby stíny nebo siluety, takže vůbec není potřeba se toho nějak jako bát. Tohle to opravdu zvládne úplně každý, stejně jako všechny ty předchozí zdobení, co jsem tady ukazovala. Potom jim namaluju právě takhle ouška a fousky, aby to vypadalo, že ty kočičky k nám jakoby sedí zády, ale aby bylo pořád vidět, že jsou to kočičky. No a potom, když vlastně už ty kočičky mají i fousky, tak aby jsme tomu dodali takový ten valentýnský feel, tak namalujeme ocázky, že jsou jakoby nad jejich hlavama spojený do srdíčka. Tady se mi to srdíčko, to uvidíte za chvilku, nepovedlo úplně až tak symetricky, jak jsem chtěla, ale zase aspoň vidět, že je to malovaný, že to není žádná samolepka a Hlavně asi, i kdyby reálně ty kočky takhle vedle sebe seděly, tak by nedali ty ocásky úplně stejně, aby vytvořily uh, srdíčko. Takhle si to jako odůvodňu, že se mi to nepovedlo úplně tak symetricky, jak jsem chtěla, ale možná o to je to právě hezčí. Zaleskovala jsem to lesklým topkoutem a je to hotový. Tady už máme všech pět hotových zdobení, co zvládne nejen na Valentína, myslím si úplně každej. Tak mi dejte vědět, jak se vám líbí nebo nelíbí a já se budu těšit zase příště. Tak ahoj.